Tak přináším pravidelné aktuality, dneska je 7. prosince 23. Je hnusně, sněží a jdeme se podívat, no. Pochybuju, že tam něco bude vidět, takže teď to dám na zem, namířím. Já bych si mohl vlézt na váhu, čověče. To je nápad. No, dobré. Hlavně, že to nejde hore, ta váha. Já se musím vážit vždycky v košortě. Takže půjdem se podívat. No, je to špatné, jak je sněh, tak se do košortu ani nevozí, ani nechodí. Jaké motory. A kalovka, tady je kalovka. Silueta napovídá. A koncovka na hadicu napovídá, že tam ještě jedna. To má smysl opravit, protože dneska taková kalovka stojí tak 70 tisíc. Takže když dáte 10 za převinutí, pořád dobré. No, je to špaténka. Jo, jo, je to, má to jednu výhodu, nedotáhnu žádný krám dom. Tady je ventilátor z 1203, poznáme. Čověče, zánovní, to byl asi náhradní díl. Festovní převodovka, jedna, druhá. Tady je šnekovka. A je, to je čerpadlo. To je čerpadlo. Čerprdelko. Jo, Zdeňo Hotařů, dneska budeš v klidu, až to vidíš to video. Protože tě tady nebude nic dráždit. Pod tím bílým svinstvem není nic vidět. Jo, jo, špaténka, špaténka. Všude to bílé. To je něco identifikovat, to je problém. A bílo. To je mrzuté. Tady je nějaká hydraulika, tady je filtr, rozvaděč elektrický, nevím, z čeho to bylo. Sněh všechno zakrývá, ale tady ještě olejová nádrž, tu. Tady nátrubky. Takže možná mezi motorama bude i čerpadlo s motorem. To je mrzuté, to je mrzuté. Tady je nějaký stoleček. Pěkně zamaštěný, možná na tom stála ta nádrž. Elektroměr, ten už někdo očistil. Krásný elektroměr. Jako novej. No, mizérie, šicí stroj. To je krása. Tady vidím kousek motorové pily.
možná i Husqvarna, ale už v plastu. Zapalovací cívku už někdo vzal. Karbenátek též není přítomen. Nějaké objímky, všecko zasrané tím bílým hnusem. No nic. A hlavně nasypat smetí. Co je to, je co? A to je sedátko. To vypadalo jak amplion z rozhlasu. A už jsou tady dvě pumpičky. No, on je někdo koupí. Dneska to stojí balík. Amperákův stůl. Amperák už ti zmizel svirák, jestli ti to nevadí. No. No, je tady nějaká domorobobruska. A Origoš, podstavec z bat dvacítky. Tu bat dvacítku mám doma. Ale ten podstavec je pro malé děcka, já nevím, kdo to tak vymyslel, už tady si to někdo trochu zvýšil. Jo, ale pořád je to nízko, aby se u toho někdo hrbil. Takže tady je zbytek šmirglbruska. Tady je prtinaxové kolo. Čelní bruska. To bude něco vážit. A to je plech, to není litina asi, nevím. To byl motor do výbušného prostředí podle toho svorkovnice. No, pěkné. Takže útroby Viadrusu. Černo-černá tma. Další kotlík a tma. Nebudu ještě nějaké termostaty. To je dobré, to máme teplo. Máme tady, že prej 18 stupňů. Tak to asi ne. Secí strojek nikdo nechce. Páplečka je tady tady zaparkovaná. Krása veliká. Takže pro dnešek a pro letošek všechno. Tak hezké Vánoce. Pěkně si to užijte, hlavně pohodu. A klídeček, kafíčko, uzené, tlačenka, zabíjačka. Tak se mějte, čau.